vy byste? Já bych. No. Prosím vás, půjčte mi, půjčte mi. Jenom půjčte. Hned zaplatím Hostinskému dvě stovky, by stačily, možná no, můj, možná míň. Rovný dvě stovky, ani se s tím nepočítejte. Děkuji vám mnohokrát, vy jste ale šlechetný člověk, to jsem nečekal. Sláva na výsostech, peníze bere. Však se mu taky prosichr vrazil 400. Tak vy ještě ke všemu píšete? To musí být příjemný takový spisovatel. A do novin taky. No samozřejmě. Já už toho napsal. Robert Ďábel? Ano. Norma? Figarova svatba? Ani si všechny ty tituly nepamatuju. A to všechno jenom tak, levou rukou. Vůbec jsem psát nechtěl, ale... Znáte divadelní ředitele? Hučí do člověka, Ivane, kamaráde, napiš něco, musíš nám něco napsat? Tak jsem si řekl, jak je vyhov. Svouk jsem to všecko za jeden jediný večer, no zůstali vám úplně pat. Mně se ty nápady jenom hrnou. A tři mušketíři, to je taky od vás. Můj kus. Já si to hned myslela. Ale mama, tam je přeci napsáno, že to je od pana Dýma. No všem, ani tady, jen aby se mohla hádat. Jsi sám má pravdu. Tři mušketíři napsal Dýma. No, ale pak jsou tady ještě další tři a ty jsou mý. Bravo! Tak to já četla ty vaše tři. Ty se to tak vystihl. Proč bych to nepřiznal, milostivá paní? Já pro literaturu přímo dýšu. Co má Peděl v ruku nějaké jméno? Chodí ke mně, zeptejte se, koho chcete. Ano. Pánové, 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 prosím vás. Přijeli tedy do Petěrburku, musíte mě navštívit, ale určitě. Já pořádám taky pár. Dovedu si představit tu nádheru, ten vkus. Tiaradam, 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 pam pam. My se teď hodláme odstěhovat do Petěrburgu. Tady je, chápete, takový vzduch? Takový venkovský, zatuchlý, až je to trapné. On tam bude choď povýšen na generála. Kdyby se něco přihodilo, malá služební nehoda, trošičku protekce, to trošku zatlačit, no. Na před rok tam povezu chlapce, chtěl by ho upíchnout k státu, kdybyste nad ním držel ochranou ruku Antonem. No tak to já zase, proč pak ne, že jo? Vy jste taky pořád jen sliboval. No tak co bych to neudělal, sem tam můžu, ne? Můžu, můžu, bude se starat o každou chamrát. Panstvo! Panstvo! Co je, co je? Panstvo, teď se teda podržte. Teď se teda podržte! Ten váš nosta, co jsme si mysleli, že je revizor, žádný revizor nebyl!